Dnes bychom se podívali na další aplikaci z balíku služeb společnosti Google, a to je aplikace Kalendář. Můžeme si ji zapnout v horním panelu vedle nabídky e-mail, disk, kalendář a tak dále. Služba Kalendář je v podstatě elektronický diář, který nám umožní zaznamenávat si očekávané události, ať už svoje, případně sdílet události se svými kolegy, spolužáky. Pokud používáme i některé mobilní zařízení na bázi Android, případně iOS, můžeme synchronizovat tyto události přímo do svého mobilního zařízení. V momentě připojení k internetu se tento kalendář synchronizuje a tak máme veškeré události pořád u sebe. Si ukážeme, když tak v dalších hodinách. Po otevření aplikace Kalendář se nám zobrazí takovéto okno, kde tady máme přehledový kalendář měsíční, pak tady máme hlavní okno pro práci s událostmi a tady máme tlačítka pro možnost přepínání jednotlivých režimů, denní zobrazení, týdenní, měsíční, případně čtyřdenní, a je tady také volba agenda, která nám vlastně v časovém sledu zaznamenává jednotlivé události tak, jak je máme naplánované. Se přepnu do týdenního zobrazení. Jak zadat událost do kalendáře? Nejjednodušší varianta je tahem myši označit část, kde chceme událost vytvořit. Takže například v pátek od 3 hodin vánoční besídka. Tak to jednoduše, pokud dál nic nebudeme upravovat, můžeme dát vytvořit událost. Vidíte, událost se vytvořila od 3 do 4 hodin odpoledne. Samozřejmě, pokud takto událost založíme, můžeme ji kdykoliv upravit, přesunout. Nejjednodušší přesunutí je celý lísteček vzít a posunout na vhodnější termín, který jsme si zvolili. To je taková jednoduchá editace. A nebo můžeme událost takto otevřít a nabídku upravit událost můžeme upravit detaily události. Takže nejdříve můžeme upravit datum, hodinu. Samozřejmě pokud nám nevyhovuje časová nabídka, můžeme změnit na libovolný čas. Pokud jsme si služby Google aktivovali ve správném časovém pásmu, mělo by vše fungovat. Dáme možnost napsat, kde se událost bude odehrávat. Pokud bychom zadali umístění, kde přesně podle adresy, aplikace Google nabízí potom rovnou náhled mapy. Můžeme vložit. Případně pozvat někoho na videohovor, to si necháme na později. Tak dál, tady máme informaci o tom, kdo tuto událost založil a kdo ji vlastní, v jakém bude kalendáři, případně nějaký popis. Například můžeme takto zadat program. Dále můžeme obarvit událost nějakým barevným lístečkem a přidat připomenutí, kdy nám má tato informace být připomenuta, buď to vyskakovacím oknem, případně e-mailem. Dále nastavíme, zda tuto událost má kalendář chápat, takže nemám čas na nějaké další události, případně jsem k dispozici a tuto událost mám jenom na informaci, jestli událost je výchozí, veřejná nebo soukromá.